za $200 měsíčně místo těch 250 000 měsíčně za lidi. Že to je úplně jiná dimenze, že prostě reálně oni ovládají váš počítač a můžou tu práci dělat za vás. Na to měla třeba hodinku denně jako energetickou kapacitu, tak i tak jsem s ním dokázala jako nastavit věci, které vlastně nemusím dneska já dělat. V příštím roce se tady nebudeme bavit o tom, jak automatizovat nějaké činnosti v mém podnikání, ale budeme se tady bavit o tom, jak vytvářet skutečně autonomní online biznesy. Jo, takže nejdůležitější je stejně prostě začít jako. Ahoj Pavle, ráda tě vidím a jsem ráda, že jsme se tady spojili u tady toho nového nápadu, že vytvoříme něco, co tady ještě úplně není a budeme předávat nějaké naše zkušenosti a zase dalším lidem. Ještě takovou úplně jinou autentickou formou, než jsou třeba naši lidi v databázích zvyklí. Ahoj Kláro. Skvělý to být, skvělý, že jsme to skutečně dali do kupy. Dali jsme do kupy podcast, který se jmenuje Solisti a který je zaměřený na začínající i stávající online podnikatele, který podnikají buď sami nebo s malým týmem. A jak se dneska i budeme bavit, tak i jako malý podnikatel dneska jde vybudovat velké věci a o tom je ten podcast. Super. Já si myslím, že bychom mohli objasnit ten název Solisti, protože může to mít i maličko takový jako negativní pocit nebo podtext toho, že my jsme nějaký solisti, ale takhle určitě to nebylo myšlený. Jak ten název vznikl? Ty jsi vlastně mě poslal ten nápad? Jo. Hele, jednoduše dřív, jako v minulosti, v nedávné minulosti, když chtěl člověk podnikat, tak potřeboval, aby dělal fakt velké věci, tak potřeboval často hodně velký tým. A zmenšilo to třeba jako v minulém desetiletí, že to zmenšil prostě internet a budování osobní značky a tak dál. A najednou jako šlo vybudovat hodně velký podnikání s velkým zásahem v mnohem míň lidech, často i sám, jako solista, takže od toho ty solisti. A dneska umělá inteligence a AI agenti a kam to směřuje, tak to směřuje opravdu k tomu, že i jeden člověk dokáže vybudovat podnikání, firmu, která může konkurovat opravdu velkým hráčům. Sam Altman, zakladatel OpenAI, často zmiňuje $1 billion one person billion dollar company. Jo, to znamená jeden člověk, který vybuduje firmu o hodnotě miliardy dolarů, právě jeden člověk a hromada AI agentů a nejsme od toho vůbec daleko. A myslím si, že je to trend, který budeme hodně vídat, že člověk chytře využije umělou inteligenci, ale i ty další technologie jako budování osobní značky a vytvoří prostě fakt něco skvělého. Takže od toho se to odvíjí, protože si myslím, že spoustu lidí má stále v hlavě přesvědčení, hele, rozjet opravdu úspěšný podnikání znamená velký tým, znamená velkou zodpovědnost, vyžaduje to hodně peněz, je to složitý. A už v té minulé éře sociálních sítí a internetu to tak úplně nebylo a my jsme toho příkladem. Žádný extra velký týmy nemáme. A teďka se to ještě dál zjednodušuje, takže od toho solisti, protože jako jeden hráč můžeš vytvořit velké věci. Jo, přesně tak.
Já jenom doplním, že samozřejmě jsme tady s Pavlem, takže samozřejmě se bude prolínat i AI tím tématem. Kdo Pavla znáte, tak Pavlova vášeň poslední si myslím roky je umělá inteligence a cokoliv s ní spojený, takže samozřejmě se to bude tímhletím kanálem prolínat. Ale zároveň chci říct, že to nebude kanál o umělé inteligenci, že tady budeme mluvit o mindsetu, o limitujících přesvědčení, nastavení mysli, protože to je strašně důležitá součást úspěchu a vidíme to stejně já i Pavel z vlastní zkušenosti, že bez toho, aniž bychom si nejdřív to nějak srovnali hlavě, věřili si a nastavili si nějaký cíle, tak bez toho se nedostaneme nikam. A zároveň tady budeme sdílet i ty praktické věci z našeho podnikání, takže nebude to jenom nějaký teoretický povídání o AI agentech, ale chceme to tady tak jako propojit, ale zároveň ten díl dneska bude maličko víc i o té AI, protože vám chceme nastínit to, jak dneska je ta AI daleko, co všechno může dělat za vás a jak si díky tomu můžete ulehčit ať už začátek toho podnikání, anebo potom tu automatizaci, když už to podnikání máte. Skvělý, ale já si myslím, že tohle je důležité, že jsi to zdůraznila, že to není jenom o AI, protože jako takových těch technických videí o tom, co vyšlo novýho v AI a jak to používat, toho je strašně moc, to můžete se kouknout na něco úplně jiného, to nemusíte koukat na náš podcast, ale to, co podle mě tady chybí a co myslím, že máme takovou trochu ambici sem přinést, je propojit prostě chytrý využití technologií, online strategií nebo biznisových strategií celkově v podnikání a nějakého mindsetu, jak prostě se skutečně stát tím člověkem, který dokáže sám nebo v malém týmu rozjet ty skutečně velké věci. A to není jenom o tom, budu tady využívat nějaký AI nástroje, nebo jenom o tom, mám jenom dobrý mindset a všechno půjde samo, nebo jenom o tom, mám prostě fajn strategii a rozumím, jak dělat marketing. A to je o všech těch věcech dohromady a my to tady chceme nějakým takovým ličtějším způsobem a propojit a povídat si o různých tématech, které se toho týkají. Super. A ještě bych doplnila, že ty zmínil One Person Billion Dollar Company, což je úplně nádherná myšlenka. Samozřejmě to teďka hodně i v Americe je cítit ve vzduchu, že se tyhle ty příležitosti jako objevujou, ale jak bych to tak jako přiblížila těm našim posluchačům, kteří jsou třeba úplně na začátku, nemají třeba vůbec žádný podnikání, nebo se tak jako plácají už třeba pár let v tom začátku a úplně jim to nefunguje tak, jak by si představovali, tak právě i pro tyhle lidi bych řekla, že ten podcast vzniká, že to není úplně... Ta myšlenka je jako hezká, ale my to chceme jako přenést do té lidštiny a zprostředkovat to těmhletem lidem, jak vlastně oni můžou tu AI využívat ve svůj prospěch. Ale jednoznačně je to hezká vize a v jednom člověku vydělat $1 milion nebo postavit firmu, která má hodnotu $1 milion, ale miliardu dolarů, ale samozřejmě my jsme zatím takovou firmu nepostavili, takže o tom můžeme si to tady jako dávat jako hezkou North Star vizi. Ale co my jsme vytvořili, tak jsme vytvořili prostě firmy, které jsou schopné generovat desítky milionů korun. O tom si tady reálně můžeme povídat. Plus máme samozřejmě taky nějaké své ambice, třeba jít někam dál a jsme na nějakých takových cestách, takže tam to bude o sdílení zkušeností a ať už chcete rozjet prostě podnikání, který vám přinese váš první milion, nebo se chcete dostat z 1 ročně na 10 ročně,
nebo z prvních 10 k první 100, tak to jste tu určitě správně a to je něco, s čím ty zkušenosti máme a pokud jste i na stejný úrovni jako my a chcete s náma jít dál a sdílet ty zkušenosti, tak taky vítejte a pojďme se pustit do toho prvního tématu, kterým je právě to, jak začít dneska podnikání s AI mnohem snadněji. No, tak kde začneme? Ale pojďme to vzít jako takovou časovou osu, opravdu od začátku a trošku porovnat třeba, jak to bylo dřív a jak je to teď, protože ta doba se opravdu hodně mění. A já si pamatuju, když jsem začínal s podnikáním, opravdu to bylo 2008, 2009. Já jsem si vedl deník, a psal jsem si do něj různý nápady. Těch nápadů jsem si napsal strašně moc. Občas jsem se i do něčeho pustil, trošku jsem to jako rozdělal. Pak jsem zjistil, že to zase tak dobrý nápad nebyl, tak jsem to většinou jako šel od toho. A než jsem rozjel něco, co opravdu fungovalo a něco, co bylo opravdu úspěšné, nebo aspoň to začalo vydělat nějaký peníze, tak to bylo minimálně jako 10 nápadů těch, na kterých jsem reálně začal pracovat a začal jsem něco dělat. A vypustil jsem to nějakým způsobem do světa. A trvalo to, každý ten nápad. A tohle to si myslím, že samo tohle se zásadně dneska mění. Už je s tou AI, že vlastně dneska bych si asi nepsal jenom jako deník, jako poznámky, to je jako hezký základ, ale přemýšlel bych v konverzaci s tou AI, to znamená, nahrál bych si nějaký poznámky, chtěl bych zpětnou vazbu a vlastně komunikoval bych s tou umělou inteligencí, aby mi dávala nějakou zpětnou vazbu a vlastně pomohla mi ty myšlenky rozvíjet. Vlastně na ten brainstorming si myslím, že je první jako skvělá věc v momentě, kdy hledám, jak něco vyřešit, si to neřešit sám ve své hlavě, ale prostě konverzovat a komunikovat s tou umělou inteligencí. Myslíš si, že má smysl tyhle ty nápady a myšlenky komunikovat s chatem GPT, nebo jaký na to máš pohled? Hele, těch parťáků může být vícero, jako ChatGPT určitě je jedna z docela dobrých variant. Důležitý je prostě mluvit s něčím, co mě už zná, co má celý můj kontext. A čím častěji s tím mluvím, tím lepší kontext to bude mít. Za mě ChatGPT může být fajn, Claude AI taky může být fajn. Na druhou stranu, pokud chci třeba tvořit třeba onlineový expertní biznis, tak my oba vlastně máme vytrénovan AI pro naše klienty, který vlastně už mají to naše biznisový know-how a tam se to pak hodně urychluje v tom, že ta AI není jenom taková ta obecná, široce zaměřená AI, ovšem, která ti dá nějaký zprůměrované rady a je na pozadí fakt nějaký know-how, který už je ověřený, který je vytvořen na základě nějakých reálných zkušeností, jsou tam nějaký reálné frameworky, takže tě to třeba, jako pokud je ten cíl opravdu vytvořit podnikání, tak tě to pak může víc násobně rychleji, když máš vlastně tu AI odladěnou tak, aby opravdu, že jejím cílem je pomáhat podnikatelům růst a je tam nějaký reálný know-how. To znamená, nemyslím si, že ChatGPT nebo Claude je vysloveně špatná cesta i na ten brainstorming, ale mít fakt nějakého toho parťáka, který třeba má nějaký biznisový know-how přímo v sobě, tak z mýho pohledu je urychlení. Pokud vím, od koho to know-how pochází a jsem vlastně v souladu a chci se učit třeba
od toho člověka, tak je super, když mám prostě AI parťáka, kde je veškerý jeho know-how, že? Mhm, mhm. No, to je takový jako brainstorming toho, v čem by ty lidi mohli podnikat, nebo jakýkoliv myšlenky, nápady. A pak, když se jako přesouváme do té realizace, jo, kde většina lidí jako narazí, protože nápady ještě, dejme tomu, by byly, ale jak to pak jako přetavit do té praxe, že jo? Teď jako vytvořit produkt. My jsme jako, já když jsem začínala před 11 lety, tak jako prostě jsem to psala do deníčku, pak jsem to přepisovala do počítače, veškerý články na blog, e-booky, online kurzy, všechno prostě člověk musel psát slovo od slova. To je dneska všechno jako úplně jinak. A jak ty lidi vlastně můžou nejjednodušeji vytvořit produkt nebo webové stránky? Myslím si, že výhoda je, že je všechno mnohem rychlejší. Já jsem vždycky říkal, hlavně hraj ping-pong s trhem, čímž myslím dávej to ven a sleduj, co funguje nebo nefunguje a podle toho se přizpůsobuje. Jo? A dneska ten ping-pong můžeme hrát mnohem rychleji. Dneska ho prostě můžeme hrát jak Číňani na olympijských hrách prostě a s tou AI to jde, jo? Protože důležité je se rozhodnout pro nějaký ten nápad, jo? Předpokládám, že když budu brainstormovat, tak jich vymyslím víc. Tak pak si říct, rozhodnout se, OK, tohle to jdu realizovat. Dát si nějaký deadline. A fakt se nebát nechat tu AI realizovat. A tady ne všichni jsou do AI tak ponořen, ne všichni ji využívají, takže ne všichni možná vědí, že dneska už to není jenom ten chat a prostě v momentě, kdy si zaplatíš nějaký vyšší předplatný v ChatGPT nebo v Cloud Codu, tak vlastně tam máš takzvané AI agenty, který si můžeš napojit na nástroje a reálně ty věci jsou schopný dělat. To znamená, tady to urychlení je obrovský, že jo? Právě, no. Myslím si, že většina lidí tu AI má tak jako, že no, teď já používám ChatGPT, tak co bych měla víc asi tak jako dělat, že jo? Ale zázraky z nebe mi jako nepadají a to podnikání se samo nějak nerozjelo a s ChatGPT si můžu povídat, jak dlouho chci. Ale tam je ten switch jako do těch agentů, že to je úplně jiná dimenze, že prostě reálně oni ovládají váš počítač a můžou tu práci dělat za vás, můžou vytvořit samostatně ten produkt, můžou vytvořit příspěvky na sociální sítě, naplánovat je ke zveřejnění. Jakože všechno, co my reálně děláme v tom podnikání, tak se dá převíst na ty agenty a zautomatizovat si to. A řekla bych, že v dnešní době i s velice autentickým stylem, jo? Že nemusíte mít strach, že ty příspěvky najednou nebudou jako vaše, nebude to o vás. Vy si to odladíte tak, abyste s tím byli jako úplně v pohodě a často to je lepší ty výstupy, než reálně člověk jako je schopný sám udělat. Tady k tomu bych řekl, že můj způsob práce, třeba od začátku roku, ten zlom byl zhruba někde na přelomu roku, kdy ty agenti začali být fakt dobrý. Primárně je používali jenom programátoři a nikdo o tom nevěděl mimo fakt jako nějakou technologickou bublinu, řekněme. A od začátku roku čím dál víc lidí přichází na to, že to reálně jde využít pro cokoliv, co děláme na počítači. A já dneska třeba jako práce na počítači, moje práce na počítače spočívá v tom, že se hlasem bavím s umělou inteligencí. A už prakticky nechodím do prohlížeče, abych něco naklikal v nějakém nástroji, abych něco někde udělal, někde něco napsal, jo? Vlastně to dělá ten AI agent. Je to nějaká cesta se k tomu dostat, jo? Pohrát si s tím, ale zároveň můžu říct, že třeba co jsem teďka na jaře dělal jednu online kampaň a spouštěl nějaký nový program, reálně prodeje mezi 4 a 5 miliony korun, takže nic úplně malýho. Tak dřív bych na to potřeboval tým, kterýmu jsem platil
reálně kolem 200-250 tisíc měsíčně. Teďka v součtu. Teďka jsem to udělal celý sám a udělal jsem to vlastně ve vyšší kvalitě, než by to dělal ten tým. A protože jsem do toho mohl dát tu svoji kreativitu, jo? Ten AI agent je zároveň takový obrovský urychlení k tomu, že my jako podnikatelé často máme přesnou představu, jak bychom chtěli, aby to bylo. Ale naráželi jsme na to, že buď udělat si některé věci sami, prostě, že jsme neměli dostatečný ten skill, tu dovednost, že jsme potřebovali odborníka, který nám něco udělá. Ať už je to web, nebo je to grafika, nebo je to prostě facebookové reklamy, nevím. Jo, tak jsme potřebovali toho odborníka. A tím pádem, ale jak to šlo přes toho člověka, tak bylo hodně těžké do toho vníst tu svoji kreativitu a tak dále, protože něco jsem člověku řekl, on to dodal za týden a bylo to úplně něco jiného, než jsem chtěl, že jo? A všichni to známe. A vlastně se tím strašně zpomaloval a prodražoval celý ten proces, jo? Teďka mi to všechno zpracuje prostě Claude nebo ChatGPT lomeno Codex, jejich agent za $200 měsíčně místo těch 250 tisíc měsíčně za lidi. A je to mnohem rychlejší a je to v mnohem vyšší kvalitě, což povede k tomu, že samozřejmě ten standard té kvality na tom trhu bude asi narůstat a to je důvod, proč se ty agenty naučit, aby člověk držel krok. Tak teďka jsme trošku jako odbočili možná k tomu, co vůbec jsou ty agenti, ale myslím si, že je to důležitý říct. A v dalších dílech už to všichni budeme vědět, ale je to důležitý říct, aby jsme věděli, o čem vůbec mluvíme. Někdo jste v agentech dál, někdo je používáte denně. A to nám klidně napište, jestli už používáte agenty v podnikání, nebo zatím po nich jenom tak pokukujete, vždycky to slyšíte, ale nevíte, co přesně to je a jak byste to měli použít. To nás docela zajímá, jak máme zastoupený ty posluchače. To znamená vás. To je zajímavý, no. Já musím říct, že když nám na začátku letošního roku v Thajsku na Mastermindu tak jako nastínil to, co se teďka děje v téhletý éře a že vlastně jako my můžeme spoustu práce delegovat a zautomatizovat na ty agenty, takže to bylo jako pro spoustu z nás takový jako game changer, no. A vnímám, jak se ten rok hodně věcí mění v tom, že reálně jako já jsem říkala, že mám pocit, že jako nepracuju, ale ona to vlastně není pravda, protože já jsem třeba u počítače hodinu, ale díky tomu, že já mu jako pozadávám práci, co potřebuji, tak on udělá práci, jak kdybych tam seděla jako 5 hodin, jo, třeba. Takže to je hrozně zajímavý, že když se to člověk naučí dobře využívat a nastaví si to, jakože ten začátek samozřejmě obnáší nějaký hodiny nastavování a zjišťování, co to všechno umí a samozřejmě je tam na místě i být opatrnej, co se týče nějaký bezpečnosti a tak. Ale myslím si, že je to fakt jako obrovský skok, zvlášť v tom světě online podnikání. V normálním světě normálních lidí, se kterými se denně potkávám, tam jako nevnímám, že se něco tak převratně mění, ale v tom online podnikání tam si myslím, že to bude jako hodně rychlý a že tenhle rok bude jako dost zlomovej. Jo, 100%, protože v momentě, kdy máš podnikání, kde je vlastně všechno digitální, kdy máš digitální produkt, digitální marketing, prostě vzdálenou zákaznickou podporu, že jo, tak reálně tam nemáš žádný místo, kde nutně musí být ten člověk, pokud to AI zvládne stejně dobře. Nebo těch míst je minimum. Což se dá prostě skvěle využít a dá se to využít i na startu toho podnikání. Jo? Když se vrátíme k tomu vlastně vytvoření třeba nějakého nového produktu,
tak tady se otevírají úplně nové věci. Pokud se na pár týdnů ponoříš do těch AI agentů a pochopíš je, tak není to nic složitýho. Fakt si povídáš prostě s AI, jak kdyby se povídal s člověkem, že jo? Ale když se tam ponoříš, tak najednou zjistíš, že dokážeš dělat věci, které si vůbec předtím nedokázala. Jo? Že lidi se často bojí, že je to pro programátory, ale ono to ve skutečnosti právě nahrazuje toho programátora, že na spoustu věcí toho programátora nepotřebuješ a seš schopná udělat prostě skvělé věci, což znamená, že jsi schopná dělat nový i kategorie produktů v podstatě. Jo? A v momentě, kdy se zjednodušilo nahrávání videa a vlastně nějaký doručování videa přes nějaký členský sekci, tak vznik třeba celý jako biznis ohledně online kurzů, protože to najednou bylo jednoduchý, protože dřív to prostě nešlo, dřív by si musela do nějakého televizního studia a tam by tě natočili, pak by se to vydalo na nějakých DVDčkách a někdo by to musel distribuovat, já nevím kde, buď v reklamě v novinách nebo v nějakém teleshoppingu nebo něco takového. A takhle jako první expertní biznesy začínaly někdy na přelomu 80. 90. let. Jo. Ale dneska se otvírají, pak přišel internet a najednou to bylo snadný. A najednou jako během covidu třeba online kurzy začal dělat úplně každý. A dneska ta AI otvírá spoustu nových oblastí, na který dřív člověk musel být profesionál, často potřeboval nějaké vybavení nebo potřeboval prostě to know-how a ty vědomosti. A dneska najednou ne. Takže když mám nějaký nápad na mobilní aplikaci, na speciální členskou sekci, na prostě webovou aplikaci, na propojení vlastně nějakého mýho specifického know-how s nějakým něčím, co je potřeba naprogramovat, jo? Tak najednou to jde a je to často otázka spíš minut a hodin, než dnů a týdnů a měsíců a roku, což je zajímavé. Já bych řekla, že ty náklady na ten start jako řádově klesly, že tím, že nám stačí jeden agent, který zvládne mnoho věcí a nemusíme si třeba ani platit nějaký drahý webový rozhraní, kde si ten web sami složitě naklikáváme, ale ten agent nám ten web postaví někde vlastně, kde my kloudně ani nevíme kde, protože tomu často jako nerozumíme a on nám něco doporučí, řekneme, že jo, jestli to je zadarmo, nebo jestli to stojí prostě pár korun, takže to tam chceme a on tam udělá tak nádherný web, co by vám prostě web designer pomalu ani neudělal, nebo by to prostě dělal 2 měsíce. Takže jako ty náklady si myslím, že je jedna věc, co se jako obrovsky mění, ale zároveň na tom začátku spousta lidí se zasekne v takové té fázi, že čekají, až to budou mít jako dokonalý, až budou mít nějaký super nápad, o kterém budou fakt přesvědčený, že vlastně jako vybírat mezi těma 3 nápadama vlastně nevědí jaký a nemají logo a nemají to prostě vyňuňaný, tak to jako zatím nepouštěj ven. A to si myslím, že je strašně častý na tom začátku. Jo. Přesně, jako tam se zasekneš na něčem a kvůli tomu to nepustíš a ta AI tě může velmi rychle odseknout, když jí to řekneš. Vlastně a tady je možná důležitý naučit se sdílet i to třeba zaseknutí, i to, že nevím s tou AI, protože ona mě někam jako povede a bude se mnou bavit, aby jsme to rozuzlili a pak jí to reálně nechat udělat. Já třeba, teď mě napadlo s těma webama ještě, já zrovna minulej týden jsem si prostě udělal nový weby pro selfmadeclub.cz i pro Pavel Říha.cz prostě tak, že já jsem šel na nějakou poradu nebo na nějaké vysílání a vlastně jsem předtím zadal, ať mi to prostě udělá jako ten nový web, že jako už nejsem s tímhletím spokojený a nějaký kontext už to měl, ať mi to udělá nový web. A já jsem přišel a to byl vlastně o tolik lepší web než ten původní. Že jsem jako řekl pár jako detailů, pár nějakých zpětných vazeb a řekl jsem OK, tak to tam publikuj, to je prostě mnohem lepší a je to zajímavé, jak rychle prostě takovouhle věc, jako třeba svůj nějaký osobní web nebo web toho projektu dokážeš poskládat v kvalitě, která ještě před rokem, před 2 prostě byla
vyhrazená opravdu pro nějaký velký korporace a firmy, které za to dali prostě 100 000 za tu svoji webovou prezentaci. A je to jedna věc. Jo? Další věc je naučit pak jako řadu různých věcí, prostě publikovat na sociální sítě, publikovat na YouTube a jo, není to jenom o tom produktu, je to i o tom marketingu. Zase všechno se ten agent může naučit. Důležité je vědět, že to neumí na začátku jako rovnou, že třeba se ho to naučit na míru tomu, jak to potřebuju já. To znamená, dávám mu nějakou zpětnou vazbu, jak to chci já. Zároveň je dobrý mu říct, hele, prostě jdi si to zjistit a jdi se naučit, jak nejlíp třeba dělat skripty pro YouTubeový videa v roce 2026. Jo, potřebuju prostě dělat zhruba na tohleto téma, tohle to jsou nějaké moje vzory, které sledují ze zahraničí a tak dále. A prostě stáhni si to, analyzuj si to, prozkoumej si to a vytvoř prostě tady nějaký dokument nebo návod, jak to dělat opravdu nejlíp teď a tady. Vlastně tohle si myslím, že je tam hodně důležitý. Naučit se učit svoji AI, to znamená navíc dát jí ten záměr, ať se nějakou věc naučí, ať si zjistí aktuální informace k tomu. Nejlepší prostě best practices, klidně podle někoho, koho třeba zrovna sleduju. Tak to hodně pomáhá posunout ty její schopnosti na novou úroveň. Mm-hmm. Jo, s tím souhlasím, no. Ono to často jako odráží toho, kdo s tím agentem komunikuje. Pokud budete mít blbý otázky, budete dostávat blbý odpovědi. Ale je potřeba jako mít pořád ten svůj mozek a přemýšlet o tom tak, jak to chcete a požadovat po něm ty věci a on je reálně jako udělá, vymyslí. Vy nemusíte vědět, na čem chcete ten web mít postavený, ale vy mu musíte říct, co na tom webu chcete a když chcete, aby ten web byl marketingově dobrý, tak mu musíte právě říct, jako chci, abys vycházel z těchto marketingových znalostí nebo podle těchto expertů. Nebo když máte třeba koupený nějaký program, tak mu můžete dát přístupy do toho konkrétního programu a ten agent si tam může načíst všechny ty informace, postahovat ty věci a reálně pak vycházet z toho know-how toho experta. Jo? Vy se to vlastně jako nemusíte učit. Můžete to naučit toho agenta, což je jako super. Jo, to je podle mě největší game changer, no, že ty se nemusíš učit, musíš vědět, jak učit svýho agenta a musíš se naučit nebo jako vypilovat si, jak vyjádřit a popsat ten záměr umělé inteligence. V momentě, kdy zvládneš tohle, vlastně správně popsat ten záměr a správně jí víc, tak v podstatě máš vyhráno. A to mám pocit, že spousta lidí stále neumí, jak jsi říkala, vlastně popsat, co má být ten výsledek. Místo toho, abych říkal ty AI, tomu AI agentovi, jak to má udělat. Jo? Můžu ho odkázat na nějaký know-how, kterým směrem chci jít, ale nemusím vědět nutně, jak něco udělat krok za krokem, protože dneska ty informace tam jsou a vlastně je dobrý k tomu přistupovat, že na druhé straně je někdo fakt velmi, velmi inteligentní. V podstatě v jakémukoliv oboru budu potřebovat. Jo? A co neví, tak dokáže dohledat. Tak má přístup k internetu stejně jako vy, akorát na něm možná umí vyhledávat mnohem efektivněji. Jo? A umí se naprogramovat pomocníky, pokud bude potřebovat. Jo? Umí se rozdvojit, umí dělat spoustu věcí najednou. To znamená, může doručit cokoliv potřebujete. Umí používat prohlížeč, to jsme u agentů neřekli a zase, kdo začínáte s agentama, tak nemusíte vědět, že vlastně on umí i třeba používat prohlížeč a dělat skrze prohlížeč vlastně prakticky cokoliv. Je to prostě AI, která má svůj počítač a všechno, co může na počítači dělat člověk, tak může na počítači dělat i ta AI. Což je silný, hodně silný. Já jenom takovou vsuvku. Teďka jsem tady měla kamarádku a ta mi říkala,
že dělala si s Claudem nějakou analýzu e-shopu a on jí dával zpětnou vazbu na vylepšení a tak dále. A teď si jako myslela, že to je jako ono, to jako co jde jako s tou AI dělat. A pak jsme se dobrali k tomu, že vlastně komunikovala jenom v tom chatu, což je vlastně obdobný rozhraní jako ChatGPT a že vlastně Claude Code je úplně něco jiného, pracuje to úplně jinak než ten obyčejný chat a že to je reálně to, co může dělat ty věci za ní. Takže se mi to jako ukazovala a samozřejmě jako vůbec netušila, že tam je nějaká záložka Claude Code a co to všechno umí. Takže to je vlastně jako, to vnímám, že ty normální lidi vlastně netušejí, co kde, jak přepnout a jak to nastavit, aby to takhle pracovalo za ně. Jo, no, 100%. A teďka oni v ChatGPT, spoustu lidí možná používá ChatGPT, v ChatGPT vlastně minulý týden představili vlastně ten kodex, zároveň udělali ChatGPT Work, který je tomu hodně podobný a vlastně představili jako tu desktopovou apku čistě k tomu, takže i pokud máte předplatnou na ChatGPT, tak si prostě stáhněte desktopovou apku, která k tomu slouží. A pokud máte cloud, tak taky si stáhněte prostě tu desktopovou apku a najednou může ta AI pracovat s tím vaším počítačem. No. A je tam dobrý přepnout do toho kodexu nebo cloud codu a zkusit si pohrát s tím. Ale já možná ještě, ty jsi říkala, vlastně odkazovala na ten mastermind na začátku roku, kdy jsme se v Thajsku o tom vlastně bavili. Já jsem tam přišel celý nadšenej z toho, co AI agenti už dokážou. My jsme od té doby vlastně měli mastermind teďka před pár týdnama ve Skotsku a mě překvapilo, kolik lidí, kteří vlastně o tom slyšeli třeba i poprvé na tom mastermindu prostě na začátku roku. Tak jak daleko byli. Jo, to znamená, vlastně jsem fakt z toho dostal pocit a to bych tady chtěl i vyjádřit vlastně těm z vás, který třeba říkáte AI agenti, to je něco technického a spíš se toho bojím a nevím, jak začít. Tak vlastně mě překvapilo, jak stačilo na tom mastermindu říct, že to existuje a spousta lidí se do toho fakt jako ponořila tím, že tomu dala tu šanci, že to vyzkoušela, protože jsem byl nadšený a říkal jsem, hele, to musíte vyzkoušet, to změní svět. A tak, že to ty podnikatelé vyzkoušeli. A za pár měsíců, 3-4 měsíce od té chvíle, vlastně s tím byli už úplně někde jinde a vlastně mě příjemně překvapila a potěšila vlastně a ta úroveň, kam se dostali. To znamená, to jsem jenom tak chtěl pozdílet, nevím, jestli ty s tím máš a jakou osobní zkušenost prostě, jak od té chvíle, kdy se dozvěděla, existuje AI agent do toho, jak se to postupně zapojovala, ale vlastně mi přijde, že to člověka nějakým způsobem i samovede a když přijde na jednu věc, tak je tam velká jako pozitivní zpětná vazba, takže má jako tendenci koumat a co ještě s tím můžu udělat a co ještě s tím můžu udělat. No, to souhlasím. Hele, je to hrozně návyková věc, jo. Já teda po Thajsku jsem potom otěhotněla, takže to mě maličko pozastavilo, že jsem fakt jako zpomalila, fakt jsem byla unavená, spíš jsem vůbec jako nepracovala několik týdnů vůbec, ale jako všichni jsme z Thajska odjížděli absolutně jako nadšený tím, co je možný a jak to funguje a někteří už během toho týdenního mastermindu tam jako naprogramovali s Claudem šílený věci a prodávali produkty, který vlastně Claude vytvořil za desítky tisíc a tak dále, jo. Takže tam jako si myslím, že ta vlna nadšení byla velká. Ale jak říkám, mě se to maličko utlumilo, ale musím říct, že i tak, i když jsem potom na to měla třeba hodinku denně jako energetickou kapacitu, tak i tak jsem s ním dokázala jako nastavit věci, které vlastně nemusím dneska já dělat, jo. Píše za mě maily do databáze, plánuje za mě příspěvky,
mám ho propojenýho s reklamama, takže mě tam dělá reporty, nový reklamy tam nastavuje ke spuštění a tak dále. Takže takový ty věci, co jako se musí ručně nějak naklikat, tak prostě dělá za mě. Píše články na blog, píše lepší články, než nám psali holčiny jako na psí škole. Takže jako fakt i za pár hodin, i když prostě jsou ženský na mateřské, tak i tak se dá jako s tím postupně začít a i tak to jako fakt spoustu práce usnadní, no. Myslím si, že tohle to je paradoxně nejdůležitější věc o tom, jak budovat ty businessy s AI. Začít, pokud ještě agenta nepoužíváte, začít ho používat. A postupně sami začnete objevovat. Co se tam začne dít? Začnete objevovat. A co všechno s tím jde dělat. A začnou vás napadat další a další nápady. Jo, nejdřív si automatizujete takový ty rutinní věci, které jsou poměrně jednoduchý, ale pak najednou zjistíte, že ty věci, které jste zautomatizovali nebo které jste vytvořili, že můžete nějakým způsobem jako propojovat do nějakých jako větších celků, jo? A příklad, nejdřív si vymyslíte, že vám to může, já nevím, napsat skript pro YouTubeový video a potom zjistíte, OK, když mi to píše skript, tak mohlo by to pak udělat prostě i náhledový obrázek, mohlo by to vymyslet název a popisek toho videa. Mohlo by to možná nahrát rovnou na to video. A když už to bude nahrán, tak by to rovnou mohlo poslat ten e-mail třeba do mý e-mailové databáze, že mám nový video. A když už mám nový video, tak by to na základě něj mohlo poslat článek, ne? A vystříhat klipy a dát na sítě ty klipy. Jo? A mohlo by to vymýšlet rovnou další nápady na YouTubeový videa a tak dále. Jo? A vlastně každá ta schopnost, kterou si vytvořím, tak se dá navázat na další prvky toho biznesu. A je to taková jako sněhová koule, která se postupně nabaluje. A jsem přesvědčený, že jako v příštím roce se tady nebudeme bavit o tom, jak automatizovat nějaké činnosti v mém podnikání, ale budeme se tady bavit o tom, jak vytvářet skutečně autonomní online biznesy, jo? Který fakt jako řídíš někde z nadhledu, že prostě si jim dala ten nápad, jo, prostě OK, pojďme dělat tohleto pro tuhletu cílovou skupinu, pojďme spolu vymyslet prostě nějakou vizi, nějaký hodnoty a kam to má směřovat. A ono se to tam pak bude doslova realizovat pod rukama. Tohle to budou schopni ti, který si jako v tomhletom roce na ty AI agenty sáhnou a začnou si tam tvořit, seznámějí se s tím trochu, protože nějaká křivka učení tam určitě je, ale je dobrý, že je to od začátku jako hodně praktický a obrovsky to urychluje ten směr. Mm-hmm. Jo, já souhlasím s tím, že je důležitý jako začít, jo, protože takový to jako poslouchat nějaký povídání o agentech je hezký, ale vy vlastně jakoby nemáte tušení, jak to aplikovat u vás a to získáte jedině tím, že si ho zapnete a začnete si s ním povídat. Řeknete mu, co máte za podnikání, nebo co máte za nápady, nebo že nemáte vůbec nic, ale že něco chcete mít. A cokoliv prostě popíšete mu vaši situaci a pak už se jako od toho dál odrážíte, ale teoreticky to jako nevymyslíte, je potřeba jít do té praxe a reálně s ním jako začít komunikovat, no. Jednoznačně. To znamená nejdřív začít ten brainstorming o těch nápadech, když to shrnu, potom si nějaký nápad vybrat a fakt ho jít realizovat. To znamená, možná po něm budu chtít nějaký průzkum, jo? Jaká je konkurence, kdo je pravděpodobně pro to ideální zákazník, nějaký profil ideálního zákazníka. A to nemusím vymýšlet já. Mě se třeba v minulosti, když jsem učil tyhle ty věci, prostě marketingový, biznisový, jako stanov si prostě tu cílovku, děj si profil ideálního zákazníka a tak dále, tak se lidi na tom zasekávali prostě na strašně dlouhou dobu. Dneska to prostě s tou AI dáte dohromady rychle. Vlastně si uděláte nějakou vizi, kam to směřuje, jaký má být ten produkt, vymyslíte to a pak vlastně ještě ten den, kdy jste to vymysleli, můžete mít prostě kvalitní webovky, které vypadají prostě, jak kdybyste dali za jejich tvorbu 100 000. Jo, můžete
můžete začít reálně práci na první verzi nějakého toho produktu a strávit prostě, já nevím, týden na tom, že uděláte nějaký fakt skvělý produkt, s kterým začnete to podnikání a který pak budete dál rozvíjet. A pak už se pomalu stáčíte k nějakému jako marketingu, řešíte, jak prostě vyřešit buď sítě nebo reklamu s AI, jak vytvářet ty kreativy, jak třeba začít přesně články na blog. Blogování dneska zase znovu dává smysl z hlediska optimalizace pro vyhledávače, ale i pro tu AI, aby o vás věděla, aby vás mohla doporučit a začnete budovat nějaký publikum. Teď o to publikum se staráte, že jo, tak tam asi budete řešit, jak AI může pečovat o tu vaší komunitu, ať už nějakým pravidelným mailingem, nebo i pokud máte nějakou komunitu někde na schoolu, nebo ve facebookové skupině, nebo kdekoliv, tak jak tam vám může pomoct se správou té komunity. No a příprava prodejních kampaní je kategorie sama pro sebe, taky tam dokáže AI strašně moc pomoct. Takže je to jenom o tom vědět, co chci udělat a dokázat zařadit to správně za sebou a ve správnou chvíli prostě vyjádřit ten záměr, OK, dneska pojďme udělat tohleto, pojďme připravit tohleto a pojďme si vyjasnit, tady je, co o tom vím, co mě k tomu napadá. Doptej se mě, co mě k tomu nenapadá, ať prostě jako nic nevynecháme, na nic nezapomeneme, udějme nějaký plán, jo, to je důležitý, tam prostě strávit klidně jako pár desítek minut tím, že u větší věci, že se bavíme o tom a že děláme nějaký plán, který vlastně v úvozovkách myslí na všechno. A pak už mu řeknu, OK, je to podle toho plánu realizovat. No, na tom začátku tam je určitě takový to jako přestat se bát a prostě to jako vykopnout do světa, zahrát si ten ping-pong s tím trhem, zjistit, jak to bude fungovat a vylepšovat to, nějakou dobu to prostě ladit podle té zpětné vazby. A on jako dokáže být i kritický na sebe ten agent. Vy když mu řeknete, že chcete, ať podle nějakého experta na marketing vám udělá kritickou analýzu prodejní stránky, tak on vám ji udělá, na základě toho to vylepší, když zjistíte, že ta prodejka prostě dobře nefunguje v reklamě třeba. Takže jako vykopnout to, jít do té akce, vylepšovat to, tak to si myslím, že je na tom začátku důležitý. A zároveň Pavel tady na začátku taky říkal, že jako na tom začátku úplně vlastně rozjížděl víc nápadů. Nemusí být prostě ta první cesta jako ta správná. Můžete se na tom naučit, jak ta AI funguje a můžete zjistit, že tenhle nápad prostě nefunguje, že o to není zájem. Ale díky tomu, že to zjistíte, tak vás napadne jiná věc, která bude třeba fungovat násobně líp. Ale kdybyste do té akce nešli a nezjistili, že tohle nefunguje, tak furt budete jako na tom začátku přemýšlet, možná by to fungovalo, kdybych to zkusil. Jo? Takže nejdůležitější je stejně prostě začít jako. Jo. Ale je dobrý začít přesně s tímhletím mindsetem, buď to bude fungovat, nebo se na tom naučím tunu věcí, pokud se bavíme o začátcích v podnikání. Z jednoduchého důvodu, protože jako fakt málo kdo z velmi úspěšných lidí, který znám, tak uspěl na tom svém prvním nápadu. Jo? Na tom svém prvním nápadu se zpravidla hodně naučil. Na druhém se naučil ještě víc, na třetím ještě víc a zase se to nabaluje jako nějaká sněhová koule. Ten rozdíl s tou AI je, že od prvotního nápadu po realizaci a to, že se na to něco naučím, že zjistím, jak na to lidi reagují, může být teďka mnohem menší vlastně časový rozestup. To můžou být najednou dny místo toho, aby to byly týdny, měsíce nebo v případu některých dokonce roky. A moje zkušenost s podnikatelema za tu dobu, co s nima pracuju už víc než 10 let, je, že největší chyba je vlastně odkládat to rozhodnutí něco vypustit ven, něco reálně udělat. Protože pokud máš člověka, který něco chystá rok a za rok a má nápad a do roka ho realizuje, tak měl vlastně jeden pokus za ten rok
a naučil se na tom jednu věc a měl jednu šanci uspět. Pokud máš člověka, který realizoval nový nápad každý měsíc, tak to zvládnul 12krát, jo, a naučil se 12krát víc a měl 12krát větší šanci uspět. A pokud máš někoho, kdo to zvládá každých 14 dnů, tak už je zase úplně někde jinde. A to se bavíme o 1 roku. Ale teďka si řekni, že to takhle děláš 3 roky třeba, jo? Tak to jsou prostě 3 pokusy proti 36 pokusům, proti, to už bych musel moc počítat, 72. A to je vlastně zásadní rozdíl, když to roztáhneš na celý život. Vlastně tady tu akceschopnost, jít do akce, opravdu něco udělat, opravdu z toho získat tu zpětnou vazbu, opravdu z toho získat ty výsledky, tak je to úplně jiný vesmír. A s tou AI to bude platit ještě víc, pokud nepoužíváš AI a zároveň si pomalej vlastně v tom to pustit ven, tak jo, tak vlastně mám obavu, že v tom podnikání bude hodně těžký vůbec mít šanci. Prostě ty se musíš naučit pracovat s těma AI agentama, musíš se naučit jít rychle do té akce, protože ta věc, celý to podnikání se mění i tím, že jak vlastně nápady a záměr byl jenom první krok dřív, tak teďka ten první krok je mnohem důležitější, protože to provedení bude rychlý a to provedení nám může opravdu pomoct ta AI výrazně urychlit a vlastně je snazší. Víc věcí to dokáže, víc lidí to dokáže, pokud se k tomu rozhodnou. A teď je tu ta věc se k tomu rozhodnout a nevzdat to po prvním pokusu v tom podnikání, protože první pokus je prostě primárně investice, abych se něco naučil. Každý další pokus je taky jako na jednu stranu investice, abych se něco naučil. Ono v tom marketingu a podnikání, i když je člověk zkušený podnikatel, tak stejně jako vyjde 1 ze 3 dobrých nápadů třeba, jo? Není to, že vyjde všechno, je to o tom ty nápady testovat, posílat je do světa. No a s AI to jde mnohem rychleji, takže to je asi strategie, na které jsme se tady dneska shodli. Jako určitě s tím souhlasím. Jako ještě za mě největší chyba je něco si šudlat doma do šuplíčku prostě půl roku. To se dělo hodně dřív, jako nevím, teďka bych řekla, že už se to jako bude zlepšovat, že s tou AI to ty lidi jako vykopnou rychleji, ale já jsem měla vlastně na individuální spolupráci jednoho pána staršího, který rok připravoval projekt. Dal do toho úplně všechno, nechodil do práce, prostě 8-10 hodin denně, rok připravoval projekt. Já jsem mu říkala, že to není dobrý nápad, že je potřeba otestovat zájem, udělat předprodej, nějak si jako zjistit, že to bude fungovat. On byl přesvědčený, že to bude fungovat. Což samozřejmě jako přesvědčený být můžeme, ale ta reakce trhu může být jako jiná. A může to být skvělý produkt, ale reálně potom záleží na tom, jestli vy jste schopný ten produkt prodat. Jako ten produkt může být sebelepší a když nejste schopný ho prodat, tak je vám jako docela k ničemu. Takže to si myslím, že je důležitý jako co nejrychleji spustit nějakou první verzi, nebude to dokonalý a vylepšíte si to prostě v zápětí. A když jsem spouštěla psí školu, tak jsem spouštěla e-book, který jsem napsala o výchově já. Já jsem tehdy o výchově jako věděla pravděpodobně o pár procent víc než jiní lidi, protože jsem se dostala na dobrý cvičák, dobrý trénink s dobrou trenérkou a tam měla ty metody z Ameriky prostě přivežený, takže jsem jako od ní věděla něco víc než normální lidi. Ale zdaleka jsem nebyla jako žádnej trenér psů. Ale i tak ten e-book, na něj byly prostě skvělý ohlasy a těm lidem to pomohlo. Takže a pak samozřejmě se to jako posouvalo dál, teďka už nám to dělají jako profesionální trenérky, ale nějak jsem musela začít a kdybych čekala, až budu mít na to zaplatit ty profesionální trenérky, tak bych nikdy nezačala, protože prostě na to jsem jako neměla peníze. Takže to si myslím, že je důležitý, no. A ta rychlost jako toho jednání, to si myslím, že je docela moje silná stránka.
že mám jako fokus na ty věci, dokážu si říct, co je prioritní, a prostě vybrat si jeden nápad, jednu věc, na kterou se jdu soustředit a fakt jako jít do té akce, dokud to není hotový, tak jako od toho neuhejbat, no. Myslím si, že to je zásadní, no. A ta AI s tím určitě pomůže. Hodně s tím pomůže, prostě nezasekávat se, ale musí to být ten váš záměr. Jo? Tam vás může v začátcích podpořit prostě nejvíc. Že dokážete ty věci vypustit rychle. Pokud se správně zeptáte, pokud jí to necháte udělat, pokud zároveň si ohlídáte, že to udělala dobře, že jste s tím v pohodě, ale pryč s perfekcionismem, jo? To vás na začátku bude brzdit, protože tam vám pak žádná AI nepomůže, jo? Když budete neustále perfekcionista a budete tam mít jako, hele, ještě to není dobrý, ještě tohle, ještě tamto, budete to ladit rok a pak zjistíte, že to nefunguje, tak to není úplně cesta. No, myslím si, že můžeme pomalu do závěru s tímhletím prvním dílem, který byl víc zaměřený na začátek s AI, na ten start s AI a zároveň na start s podnikáním možná trošku. Já bych ještě řekla, že my jsme tady teďka hodně mluvili o těch začínajících podnikatelích, co ještě třeba nemají to podnikání, ale kdo už ho jako má, tak tam vnímám, že je to jako násobně urychlovací proces, že oni můžou vykopnout nový produkty, poslat je do své databáze, na to zahřátý publikum, na tu vybudovanou značku a tam už jako během pár dní oni jsou schopni vydělat desítky, stovky tisíc, který prostě by jako nevydělali nebo by je vydělávali měsíce. Hele, na závěr taková vize, která se solovým podnikatelům může dost líbit, protože to jsou často jako lifestyle businessy ve smyslu podnikám, nepotřebuji nutně něco strašně moc velkého, potřebuji, aby mě to dobře živilo, aby mě to bavilo a abych k tomu měl nějaký fajn životní styl. Tak na čem teďka pracuju, jo? Třeba na čem jsem pracoval s Claudem já a pár předchozích dnů. Tak vlastně veškerý ty agenty, který mám v počítači, který ovládám a veškerou moji práci. Říkal jsem, že v podstatě se jenom bavím s agentama, jo, na tom počítači. Tak vlastně jsem si řekl, co tomu dát ještě vlastně chytrou voice mode vrstvu, to znamená, že se s nima budu bavit a budu se s nima bavit ve sluchátkách, zatímco prostě půjdu na procházku třeba, jo. Jakože ve výsledku si myslím, že to vede opravdu k tomu, že že člověk, když podnikal, seděl prostě 8 hodin před počítačem a něco tam klikal, že to byla jako přechodná vývojová fáze posledních 20 let. A že se velmi jako dostáváme k tomu, a já věřím, že já se k tomu dostanu příští týden, jo? Že se dostáváme k tomu, abych si prostě mohl jako nasadit sluchátka a reálně se bavit s tou AI, co se u mě na počítači děje a co budeme dělat. Stejně jako kdyby tady místo mě na tom křesle seděl někdo jiný, který má přehled o mém biznesu. A já ho měl jenom na telefonu a říkal mu, co tam má těm AI agentům zadat a co tam má udělat a on to reálně dělal. Tak to je vlastně taková zajímavá vize, kam si fakt myslím, že to bude směřovat. Kde mě to napadlo minulý týden. V ChatGPT vyšel nový hlasový mod, totiž kdo jste to nezkoušel, tak se ho vyzkoušejte, který je vlastně úplně strašně dobrý a je s ním rozhovor klidně, jako s člověkem, klidně i ve víc lidech a tak dál. A já jsem si říkal, hele, to by bylo dobrý, kdyby takovýhle hlasový mod uměl ovládat všechny ty moje agenty. No, tak si s tím trošku hraju. Tak to je jenom takový pohled do zákulisí, protože si myslím, že to změní přesně tyhle návyky, že za tím počítačem
nebude třeba sedět tolik. Ty jsi to, Kláro, taky už říkala, že na jaře si moc u toho počítače nebyla a agenti přesto odpracovali pár hodin práce v té nepřítomnosti, tak to si myslím, že je vlastně ten směr, kam to směřuje, no, z hlediska toho jako životního stylu a co to přinese do něj. Určitě, no. To je zajímavá myšlenka teda s tím hlasovým ovládáním. A já teďka jsem zkoušela vyladit můj AI hlas k tomu, aby mi vytvořil meditace, který z něj, jako kdybych je říkala já, ale reálně já nemusím mluvit, ten skript napíše moje AI, namluví to moje AI a reálně ta meditace jako chtělo to nějakou chvíli ladění, ale reálně už to začíná jako znít fakt dobře, že prostě neuvěřitelný, no. Co prostě jako absolutně to člověk nepozná, že to nemluvím já, protože to má úplně všechny barvy mýho hlasu. Takže mazec. No, skvělý. No tak já myslím, že první díl máme za sebou podcastu Solisti a budeme se těšit příště. Tak jo, a o čem si budeme povídat příště? No, to je dobrá otázka. To nám napište do komentářů, pokud to budete sledovat, o čem si máme povídat příště. Tak jo. Budeme rádi za tipy. Mějte se skvěle. Ahoj. Ahoj.